Ahoj, před rokem jsem s váma začal sdílet svoji cestu. Tou dobou jsem byl v nejhorší formě, co jsem kdy byl. Měl jsem za sebou pár těžkých operací a neměl úplně nejlepší návyky. Ale nikdy není pozdě něco změnit, takže jsem začal chodit na procházky, cvičit, jezdit na kole, plavat, líp se stravovat a to všechno s váma sdílel. Za ten rok se mi povedlo schodit 30 kilo, ale bohužel jsem něco taky nabral, takže jsem na 22. Nicméně jsem hbitější a na stravě už pracuju s experty, tak věřím v pozitivní vývoj. Upředu mě hlavně ženou ty pozitivní vzkazy od vás. Jsem rád, že jsme tak super komunita, která se vzájemně podporuje. Tak se budu těšit na další dobrodružství, nově i na YouTube.